Dobrý den, se jmenuji Jura. Jura z Guralí jsem. A jako takového fajného vám povím, fakt fajného doporučuju ze spolu. Od Břichovice se to jmenuje, myslím, tam tančíme hodně hlavně. Tam mi taky říkají Zdeno, Snehe, Goliat, čas prsa. Chtěl jsem ukázat, co jsem si vzal na testu. Jako náklad nemáme, bo my jsme tam jako chudé, jo. Není tak vůle tady, stále banky, také pošty, to u nás nemáme. Tam žijeme hlavně ze zemědělství, ale jako fajná. Moc mi nezbylo, měl jsem celou na testu, ale nezbylo. Máte tady fakt dobré obchody, vám povím. Jsem si koupil, také fajné. Mi to tady nedrží, ale drželo, já to drží. Jo, jako neměl jsem na celé, ale tak aspoň jsem si koupil půlku a nevypadám nějaký idiot, že v takém velkém městě. Ne, my jsme zvyklí na také vymoženosti. Já jsem to z nich, jako jsem tam s tím prodavačem docela pokecal, jo. Sice po našemu, to je taky fajný jazyk, povím. Ten prodavač mi pověděl, že je z Vietnamu. Se představte, 30 korun to stojí a domí to za 20, no dobré, fajné. Dobrý den, já jsem Jura z Guralí, ale jestli nebudete oslovovat, tak mi říkejte Zdeno, tak mi říkají kluci, báby, že spole. No, báby možné, ale to je jedno. Jako já bych chlapi říkali, vlastně to jsou kluci, oni mají 15 roku, že prej fajně rokově zpívám, no, tak bych to chtěl zkusit. Asi já bych na to nezapomněl, že tady v kápce učím hodně dlouho, mámka dala, ne, asi ukážu, jak chutná domový vořt. To ten nemusel. Nemusel, ale víte, jak to je, mama, v Tišně ji musíš brát. Jasně. Tak můžete nám zaspívat tady. Tak se dívejte, já už to se mistra, pánové. Thunder, I wanna make her the same. Prosím, můžete vám sdělit interpretát nebo tak nějak název toho alba nebo skupiny? Jo, je to AC5DC. No jako fajná skupina, já neumím tu název té písničky ani vyslovit, ale je fajn, že je ten vož. Fajná ta písnička, jak ten vož, z domovy, víte, jak to je. No ta písnička je fakt dobrá. Líbila se, ne, jako, mě vidí do dalšího kola. No, jako, já si myslím, že tohle... Ale fajn je ten voždě, že jako. No jo, ale myslím si, že to nás super samý. Jako promiňte, děkujeme za voršt, nebo jak tomu říkáte. Jako to, já jsem se to tady vláčel, aby vám dal jenom kousek salámu a pár nic. No, to nemyslíte, pánové. Zpíváte dobře, ale jako promiňte, je tady mnohem víc lidí, kteří zpívají lépe. Vidíte moje boty, právě gorálské. Bohužel, pane. Zdeno, pane Zdeno. Tento. Nevádí, už to rozpavinde. Tak jako vám povím, jako, že to nebylo dobré, no, jako vlačnice se máš někde z Guralí, neumím přesně pojede to je, já v tom zeměpise taky nejsem ten nejvzdělanější. Jo, ale tak zkusím to příště, no, jako, možná to vyjde, vemu víc salámu, koupím si lepší brejle a vyjde to. Duš.